máte návštěvu, doktore. To je váš vůz venku? Chtěl bych ho koupit. Děkuji vám, slečno. Jste skutečně první, kdo se na ten inzerát hlásí. Nejdu sem jen kvůli tomu. Jste přece doktor Roth, zvěrolékař. Ano. Prosím. Myslel jsem, že jste spíše v mém věku. Protože prodávám auto? Ne. Pro tohle. Znáte to? Obraťte. Ano, to jsem psal já. Když mi bylo 16. Můj otec byl taky zvěrolékař. Doktor Hans Roth. Nevrátil se už z války. Ale jak se vám to dostalo do rukou? Znáte Hendrika Jána?